A co jsi říkal na ta opatření, která hodně omezily právě sport, vlastně i tělocvik ve školách, je to jedna z mála věcí, která byla opravdu zakázaná, i když už se žáci prezenčně vrátili do lavic, tak ten sport pořád je v podstatě utlačován a opomíjen. Četl jsem nedávno rozhovor třeba i s profesorem Pavlem Kolářem, který říkal naopak, sportujte, vytváříte si obranný mechanismus i proti virům, posilujete imunitu a tak dále. Máš podobný názor? Já se nestačím divit, že ten sport totiž se nemůže vnímat jako to, že tady dneska jako no jo, on na to nebude mít a nebude to profesionální tenista nebo tenistka nebo hokejista nebo fotbalista. Ten sport se musí brát jenom ryze z toho výchovně vzdělávacího procesu. A pokud my to začneme, a celou dobu to takhle je tady po revoluci, to upozaďovat, tak prostě ta společnost začne chřadnout a začneme prostě ztrácet na kvalitě. To je faktum. A je to těžký i pro trenéra asi, ale uspůsobit tu přípravu na něco, co vlastně nevíš na co, protože nevíš, kdy se začne hrát. Takže ta skladba jednotek je těžká. Je to výzva. Je to pro každého trenéra po odborné stránce je to výzva. Jo? Vracet hráče po zranění, můžeme to i modifikovat, že ten hráč měl třeba nějaký vážnější zranění typu kolene, ramene, nebo měl nějakou vážnou nemoc, kterou prodělávala, ta délka vlastně by byla třeba rekonvalescence 6 měsíců a vejš. Jo? Čili umíme modifikovat nebo umíme se k něčemu připodobnit a je to prostě výzva. No. A řešíš i z pohledu zase té psychologie nějakou motivaci, aby ty hráči zůstali motivovaní i v období dlouhém bez jakéhokoliv soutěžního zápasu? Samozřejmě, jo, tam používáme, že to dělají pro sebe, že prostě jednoho dne se to stejně zlomí, jednoho dne budou dospělí, jednoho dne už to půjde o tom, jestli získají třeba stipendium v zahraničí na škole nebo i tady v Česku. Sport málo kdo ví, že pomáhal při přijímacích zkouškách na vysokou školu, že jste měli plus body. Když jste byl sportovec třeba na masárnu, když se hlásili hokejisti, tak měli třeba plus 50 bodů při přijímačkách, takže byli odskočeni, neměli stejnou startovní čáru jako běžný uchazeč a tak dále a tak dále. Tam je tolik plusů, že to je až, mně to přijde až kolikrát trapný, že to musím vůbec říkat jako jo, a přemlouvat někomu, vysvětlovat, proč sportovat. Jo. To považuji prostě už dneska, říkám, kolikrát mě to až nepříjemný. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na O2 TV Sport.